Takže teď si mašinu zapneme a zkusíme si olepit hranu. Ještě vám jednou vysvětlím to ovládání, abyste to rovnou viděli. Takže jdeme na to. Já to teď takhle naklopím, tímhletím tlačítkem teda otevřím chvilku, mašina se zapla. Tady teď vidíte, že já to otočím takhle zrcadlově, abyste na to viděli líp. Tak, mašina vám svítí červeně, protože se teprve nahřívá. Tady nahoře nám ukazuje dílku hrany, kterou dokážeme s tím lepidlem, co máme uvnitř, polepit. Takže teď to spočetlo, že v určité výšce je tam 9,4 metrů. Tady máme teď aktuální teplotu 55 stupňů, požadovaná je 210. Dole pod tím vidíte sílu toho, nebo množství toho lepidla, který po té vylepovačce chceme, aby jako vylepovala. Tady vedle vidíte jedničku, takže je nastavená jednička teplota. Můžu když tak ukázat tady tím tlačítkem, jak jsme si říkali. Tak vlastně když to přepnu, tak tady se mi teď ukázala dvojka a 90 aktuálně a 190 stupňů je požadovaná. Já tam slavně přepnu asi zpátky na dvojku a vidíte, že tam přeskočilo na 210 a tady se zase udělala jednička. Tady ty dvě šipky, ty dvě play za sebou, tak to je rychlost, která je nastavená, teď je ta dvojka. Já tady tom spouští, jak jsem si říkal, jako pistole, tak tam když zmáčknu, tak teď na tom displeji se objevilo jenom jedna a jedna jako prázdná, tak to je, že mám vlastně jedničku rychlost. Já teď jenom zmáčknu na ten čudlík, vidíte, přeplo se tam zase na druhý. Tak, potom tady je mode, a to značí to, že když zmáčknu to tlačítko pod tím, tak se dostanu do menu. A teď tohle je jako šipka doprava doleva a potvrzovací tlačítko. A teď mi bliká kurzor u množství toho lepidla, takže já si můžu takhle přinastavovat množství toho lepidla, šipkama doprava doleva. Když to chci potvrdit, máčknu OK, což je tohle, a jsem tam. Pokud chci nějakou jinou věc, tak zmáčknu jednou, po druhý, teď si vlastně nastavuju tu teplotu, kterou mám na té jedničce, takže ji zase můžu změnit, jo, pokud si takhle, co je potřeba, a zmáčknu OK, když to chci potvrdit. A teď zase zpátky. A teď si tam vlastně nastavujete, jo, pokud byste to chtěli ne v metrech, ale teď nevím, co to je za jednotku, no, v tomhletom, jestli to tady v Evropě u nás někdo používá feety, tak ve feetech, tak můžete i tak. A tam vrátím ty metry, takže tady budu docela nešťastný asi. To samé jde ze stupňů na Celsiu, jo, když tam přepnu takhle, tak si můžete nastavit Fahrenheity. Tak vrátím se zase na to. Tak. Tam to potvrdíme. Teď už nám ta vylepovačka začala blikat. A znamená to, že už podle mě bude nahřátá. A ona by za chvilku měla úplně přestat blikat a bude svítit jenom zeleně a s tím už můžeme pracovat. Když mi tu teda čas, tak si nejsem úplně jistý, možná je to i, že jak jsem s tím tyko nevylepoval, tak zkusím, že jsem zmáčknu, ne. Jestli už neběží čas do toho klidového módu, že by se potom začala chladit, ale to uvidíme dál. Tak, ta teplota je nahřátá, takže tímhletím kolečkem tady můžu nastavit výšku té hrany. Tak, mašina svítí zeleně, takže teď je už v plném provozu. Běžel tady čas 4 minuty přibližně, nebo to bylo přes 4 minuty, tak to vlastně trvá, než se ona pořádně prohřeje. A v tu chvíli bliká červeně, takže v tu chvíli ještě počkat. A po tom uplynutí toho času, tak je ta mašina připravená. Takže teď můžeme vylepovat. Takže jdem si ukázat, jak se nastaví výška té hrany. Mám tady připravený kousek. A tady je tenhle ten otvor a tohleto kolečko. Tak na to potřebujete. Takže strčím tam hranu, nebo já to nejdřív takhle rozladím, abych to neměl už nastavený. Takže nějaká určitá výška, takže teď tam strčím hranu a začnu utahovat. Tak, teď jsem to utáhl, takže už to víc nejde. A důležitý teď 2 kliky zpátky. 1, 2. Tím vám tam vznikne maličko vůle
a je to připravený na zavedení té hrany. Tu hranu tam strčíte a ona už dál nejde. Tak tady zmáčknu ze zhora, tady tohleto tlačítko a ona si najede. Trošku jsem tomu musel pomoct. Tady na displeji mi to ukazuje, že hrana je zavedená dobře a že můžu začít volepovat. A mám tady i dokonce se změnila ta hodnota, dal jsem tam 190 stupňů teplotu, protože tam mám přírodní lepidlo a ještě tady nahoře problikne 11,7 metrů. Takže v této výšce s tím množstvím lepidla, co tam mám, můžu volepit 11,7 metrů. Rychlost mi to ukazuje tu jedničku, takže na ten začátek to bude úplně ideální. Tak, teď tu volepku takhle chytnu a tady je vlastně začátek té hrany. Jo, stojím špatně, musím vlastně sem takhle. A tady mi vyjede ta hrana a mám vlastně začít tlačit. A tady bude přítlačný váleček, který mi tu hranu bude sám poposunovat. Takže takhle si to přimáčknu a zmáčknu znova to tlačítko, kterým jsem zapínal to zavedení té hrany. A potom, jak se rozjedu, chytím tu hranu, tak zmáčknu tu pistolový tlačítko, tím to zrychlím, ke konci to zmáčknu po druhý, abych to zase zpomalil a při tom vyjetí a normálně to vytáhnete a je volepíno. Tak, takže jdem na to. Jak jste viděli, jsem to zmáčknul, ona zrychlila. Zase zpomalím. Teď se zastavila a hrana je volepina. Jo, vidíte, že už to má ukazatel jenom 10,1 metrů. Zase jednička rychlost, stupně. Teď se ještě můžu ukázat. Trošku vedle vykládám. A tady. Takhle, myslím, že to je vidět, když tak ještě zkusím to. Tak vidíte krásně, jak je nanesený to lepidlo v těch proužkách. A to samý vám udělá, když budete mít 50 hranu, tak prostě tyhle ty proužky budou tato krásně po té 50 hraně. Což je jedna z nejdůležitějších věcí oproti tím obyčejným volepovačkám, kde to stejká, tak tam prostě tohleto nikdy nemáte šanci docílit. Takže vám to tam nikde neteče, nikde to není málo ani moc. A samozřejmě když by se vám to zdálo málo, nebo prostě bude to víc porezný materiál, tak si na té volepočce přidám a ona ho tam natlačí víc.